přivezli z Německa dvě kostičky polyurové hmoty, která se prodává v takto malých barevných kostičkách a už v té době mě naprosto učarovala a pořád se mě drží. Na té hmotě je úžasné to, že jim se sebou můžete míchat. Po celém světě existuje několik producentů, kteří se tvorbou té hmoty zabývají a můžete si tak namíchat jednotlivé odstíny barev, prodává se ve formě svítících hmot, některé třpití, některé jsou naopak transparentní a umožňuje vám to z této hmoty vytvářet v podstatě cokoliv vás napadne. Po celém světě je tak, dejme tomu tisíce lidí, kteří se tomuto materiálu věnují, i když na první pohled se to spíše zdá jako velký malý mikrosegment, ale jedna zajímavá vlastnost na té hmotě je především ta, že pokud ji upečete v elektrické trubě, tak ona stvrdne. A z měkkého poraného materiálu se následně stane pevný výrobek, který je voděodolný, můžete jej dále vrtat, brousit, leštit a hrát se s ním dál. V tomhle polymerovém segmentu existuje stovky technik, které většinou pocházejí z dalších odvětví, jako je keramika, sklo, práce se zlatem, a můžete tak vytvářet z hmoty různé barevné přechody, inspirace v umění a všechny vzory můžete přinášet právě do tvorby s tou polymerovou hmotou. Po celém světě je pak právě stovky autorů, kteří se tomu věnují a nebo se tím živí na profesionální úrovni. A tyto lektoři a autoři vyrábějí z polymerové hmoty především sochy, dekorace, ženy především kabelky. A je tam taky velmi malé procento mužů, kteří se tomuto materiálu taky věnují a jsou v tom velice dobří. Muži jsou většinou silnější a vytvářejí z hmoty větší kousky a metrové sochy a ženy se specializují spíš na ty menší dekorace a šperky. K tomu, abyste s polymerovou hmotou pracovali, tak je zapotřebí pár drobnějších nástrojů. Já jsem je vždycky od malička kladla v našem garáži nebo v kuchyni, ale můžete si s tím, co najdete po ruce. A taky je zapotřebí spousty specializovanějších nástrojů, jako jsou ku příkladu strojky na těstoviny. A právě když mi bylo 12 let, tak jsem se rozhodla, že si založím takovou malou školičku u nás v Plzni a že začnu ty workshopy lektorovat sama, což bylo jako trošku troufalý a mám s tím můj taťka. A v té době jsme objednali spousty pomůcek a nástrojů pro všechny ty účastníky a ty účastníci mi je za tu první hodinu všechny rozbili. Takže jsme došli k závěru, že se do toho pustíme sami a s taťkou jsme založili rodinnou firmu LC Tools, kde jsme se začali věnovat designu a výrobě kvalitních a robustních nástrojů, které by měly vydržet více jak jedno použití. A od extrudérů a pilotin jsme se přesunuli i k těm strojkům na těstoviny a začali jsme všechno vytvářet tak, aby to bylo designové, kvalitní a hlavně přímo pro ty polymerové hmoty. A takhle jsme vlastně v té naší malé rodinné firmičce začali posílat klíčky do celého světa, což je poměrně fajn zkušenost, ještě bych se byla takhle malinká, ale bylo to moc fajn. Teď čekám, co mám dál, protože jsem to zapomněla. Jo. A když mi potom bylo 14 let a od malička jsem jako poměrně ambiciozní dítě, tak jsem si říkala, že napíšu e-book, kde bych shrnula všechny své nápady a myšlenky do jednoho většího projektu. Vytvořila jsem si techniku bubbling a půl roku jsem pracovala v mém pokojíčku každý den na škole na e-booku, který jsem spodlala pak v PowerPointu a ten e-book se za jeden den prodal potom v ten den, kdy jsme ho spustili na trh za 10 000 korun. A naši absolutně netušili, co se stalo, protože jedno to bylo 10 000, za půl roku 50 000, pak 100. Lidi si o mě pak říkali, že jsem milionářka, což nebylo úplně pravda, protože jsem všechny ty naše tři se investovala zpátky do vzdělání a do těch e-booků. A následně jsem je potom začala prodávat další za 1 dolar, protože jsem testovala tu komunitu lidí, těch převážně žen, jak na to reagují. A protože polymerová hmota je především známá jako modelina pro děti, tak se snažím hlavně pozvednout tu laťku trošku vejš a ukazovat lidem, že se z toho dá dělat i poměrně vkusnější věci. Vystavovala jsem takhle na Prague Design Weeku a přebudou teď svoji knížku, od který mě pořád něco zdržuje, ale ukazuju právě lidem, že se v tomhle segmentu dá pracovat úplně stejně jako v jakýmkoliv jiném uměleckém odvětví, od těch prvotních skic, kde si svoje nápady přenášíte na papír, až po další zpracování toho výsledného projektu, až po možnou výrobu obalů a dalších postprodukcí, která většinou zabere co nejvíce času. A takhle právě vytvářím své vlastní kolekce šperků, které jednou za čas představují dál a tvořím tam ty návody a e-booky pro lidi z celého světa, který v téhle komunitě pracují. A tohoto je vlastně kolekce kubiků, která se vyrábá inspirovaná kubismem a všechno to spadá do knížky, kterou právě připravuji a na ní je právě zajímavé to, že jsme se rozhodli, že budeme fotit v lese, takže jednou za čas vždycky vezmeme 30 tašek se všema krámama a jdeme do pustých lesů, tam uprostřed, kde hledáme dobrý světlo, ale takhle vzniká postupně jedna knížka.
A zdrže mě vidí hlavně to, že jsem se předtím rozhodla, že si udělám časopis, protože je docela hustý, když si pak na vizitky můžete napsat, že jste šéf redaktorka a trojčlenní redakce. Ale tak nějak jsme se do toho pustili, protože v té komunitě byly všechny časopisy na katastrofální úrovni. V té komunitě pracují převážně ženy, kterým je kolem 60 let, takže tohle to tak vypadalo. A jednou za čas dáváme dohromady takhle databáze všech našich zákazníků, kterým do celého světa posíláme ty naše produkty, ať už jsou ty e-booky, časopisy nebo ty nástroje. A pak jsme jednou dne zjistili, že v podstatě posíláme věci do celého světa, že to je docela hustý, protože na to, jak je to malý mikrosegment, tak těch lidí je roztříštěných po celém světě tisíce. A takhle jsme přišli do autěstátou s myšlenkou, že by nebylo špatný spojit všechny ty lidi dohromady a založili jsme akci Polymerweek a minulý rok nám do Vízně, to je i město Prva, tak nám přijelo přes 100 lidí z 21 zemí a všichni jsme tam pospolu tvořili a užívali jsme si tu atmosféru, což bylo úžasné. A jedna ta nejkrásnější věc, která na téhle mojí práci je, je to, že je tam úkolná svoboda, kterou tímto můžete získat tím, že si vytvoříte vlastní práci s vašeho koníčku, který vás baví. Já teda ještě musím odmaturovat, a pokud to jako práce bude, ale je to úplně úžasný, když si můžete vytvořit opravdu něco, co vás baví a nemusíte sedět v kanceláři od 9 do 6, ale tvoříte si svý vlastní styl, který následně žijete. Děkuju moc.